Ahoj, já jsem Tomáš Skok, autor kurzu Video Sound Recording a zakladatel obchodu Šeprozvuk.cz a v dnešním videu se podíváme na to, jak se k mobilnímu telefonu, DSLR nebo CSC kameře dá připojit mikrofon, který má XLR konektor a třeba potřebuje i napájení. Možná jste už někdy přemýšleli nad tím, jak by se dalo jednoduše vyřešit připojení puškového, dynamického nebo jiného mikrofonu s XL vstupem. Existuje jen několik možností. Můžete si koupit kondenzátorový mikrofon, který funguje na baterii, takové například Rode NTG2 nebo Sennheiser MK600 a připojíte jej pomocí obyčejné redukce Sennheiser KA600 přímo do DSLR nebo CSC kamery a pak už jen záleží na tom, jestli má vaše kamera dostatečně dobrý přecesilovač. Například kamery Panasonic to většinou zvládají docela dobře. U kamer Canon jsou mikrofonní přecesilovače většinou slabší a více šumí. Pokud byste chtěli využít kabel K600 nebo jemu podobný pro připojení těchto mikrofonů s XLR konektorem a baterií k mobilnímu telefonu, tak je to možné, musíte ale ještě použít redukci Rode SC4, která nejenom že převede jack TRS konektor kabelu K600 na konektor potřebný pro telefon, tedy jack TRS, ale co je možná i důležitější, má dostatečně velkou impedanci k tomu, aby telefon rozpoznal připojení externího mikrofonu. Zatím se ale neradujte. Nejdříve totiž musíte připojit samotnou redukci Rode SC4 aby telefon detekoval připojení nějakého externího zdroje. No a potom můžete přes tento kabel připojit kondenzátorový mikrofon z baterii nebo dynamický mikrofon a telefon bude snímat zvuk z těchto mikrofonů. No a stejný postup použijete, když budete chtít k telefonu připojit třeba rekordér nebo jiné zařízení, které nemá vhodnou impedanci na přímé připojení k telefonu. Je sice pěkné, že je tady způsob, jak se dá připojit dynamicky nebo kondenzátorový mikrofon přímo k telefonu nebo DSLR a CSC kameře pouze pomocí kabelu. Bohužel dynamickému mikrofonu se připojení napřímo vůbec nedoporučuje, protože BIAS napětí, které je obsaženo v jack konektoru kamer i mobilních telefonů, vůbec dynamickému mikrofonu nesvědčí. Navíc dynamické mikrofony mají velmi málo citlivost, a aby šel jejich signál vůbec slyšet, potřebujete nastavit předzesilovač kameře nebo telefonu na maximální zesílení a to přidává docela dost šumu. No a v telefonu jsou předzesilovače ještě výrazně horší a proto k telefonu, když už mikrofon s XLR konektorem bez jakéhokoliv předzesilovače, tak jedině takový mikrofon, který má obrovskou citlivost, jako je například Rode NTG4, který má 25 mW. Další věc, kterou byste si měli uvědomit, je, že když použijete obyčejný kabel, jako je K600, tak to je pasivní kabel, který neobsahuje žádnou elektroniku a je možné jej používat pouze na velmi krátké vzdálenosti. A to proto, že na delší vzdálenost je již potřeba používat kabel, který obsahuje transformátor a převede signál na symetricky. No a v případě, že byste tento kabel s transformátorem nepoužili, a připojili mikrofon prodlužovacím kabelem na delší vzdálenost, tak se vám ve zvuku objeví nepříjemný brum nebo jiné pazvuky. Takový kabel s transformátorem je například Shure A96F, ale je docela zbytečně drahý, proto je moudřejší vydat se cestou převodníku na baterie a připojovat mikrofony s XLR vstupem do mobilního telefonu nebo DSLR a CST kamery výhradně přes tyto převodníky. Takový převodník musí fungovat na baterie, aby dokázal dodávat fantom napětí plus 48 V, které potřebují pro své fungování kondenzátorové mikrofony s XLR výstupem. Tyto baterie také zásobují interní předzesilovač, který zesílí audiosignál tak, aby byl v telefonu nebo DSLR dostatečně silný a nemuseli jste používat interní předzesilovače? A ještě jako další benefit vám tyto převodníky umožní připojovat i velmi dlouhé kabely, protože mají symetrický výstup. Zařízení, které toto zvládne pro jeden mikrofon a které je primárně určené pro mobilní telefony a tablety s jack 3,5 mm TRS vstupem, je Saramonic Smartnik 2 nebo iRing Pri. Obě tyto zařízení mají velmi přijatelnou cenu, pohybující se okolo 1000 korun. I když jsou tyto dvě zařízení určená zejména pro telefony a tablety, tak pomocí obyčejného kabelu Rode SC3 je možné tyto zařízení používat i pro jakoukoliv DSLR a CSC kameru s jack 3,5 mm TRS s konektorem. A to protože kabel Rode SC3 vám převede konektor primárně určený pro telefony na konektor, který používají DSLR a CSC kamery, tedy jack 3,5 mm TRS. V případě, že byste chtěli mít možnost připojit více mikrofonů, tak je potřeba vlastnit takový převodník, který má více XLR vstupů a více předzesilovačů. Takový převodník je například Saramonic SmartDig Plus nebo Marantz Pro PMD602A a další, které dokážou napájet a zesilovat dva XLR mikrofony. Velkou výhodou Saramonic SmartDig Plus je to, že konektor na vystupu je univerzální 3,5 mm TRS jack a na přístroji lze přepnout, zda jej připojujete do telefonu nebo do DSLR kamery a tudíž již nepotřebujete žádné redukce. No a pokud byste chtěli sofistikovanější, ale větší zařízení, tak výhodou Marantz Pro zase je, že je na 4 AA baterie, má přepnutí na linkový signál a je vhodnější do studia, zatímco Saramonic Smart Plus je zase menší a vhodnější na mobilní použití. Případně také můžete pro připojení mikrofonu s XLR vystupem používat těžkou většinu rekordérů, které mají XLR vstup. Takový rekordér totiž dokáže napájet kondenzátorové mikrofony Phantom napětím plus 48 V a obsahuje velmi kvalitní mikrofonní předzesilováč, který dokáže zesílit i velmi slabý signál málo citlivých, dynamických, případně kondenzátorových mikrofonů. Důležitou funkcí takového rekordéru je výstup, přes který zapojíte zvuk přímo do kamery. V některých případech vám rekordér také umožní poslouchat nahrávaný zvuk pomocí sluchátkového výstupu, který si můžete libovolně zesílit díky integrovanému sluchátkovému přezesilovači. Většinou je také možné k těmto rekordérům připojit více XLR mikrofonů. Rekordéry také mají tu výhodu, že je lépe řešené jejich napájení, a to například interními Lion bateriemi, nebo několika AA bateriemi, případně i pomocí USB nebo adaptéru do zásuvky, což je lepší a levnější řešení, když 9V baterie. A takový rekordér se dá pořídit za nepatrně vyšší cenu, nežli dvoukanálový čistě mikrofonní předzesilováč, jako je Saramonic Smartic Plus nebo Marans Pro pmd 62 a Takže pokud uvažujete o mikrofonním předzesilovači pro připojení mikrofonu s XLR vstupem do vašeho telefonu nebo do DSLR a CC kamery, tak by bylo dobré do úvahy také zahrnout rekordér s XLR vstupy, jako je například Tascam DR60D 2 takže toto byly různé způsoby, jak můžete připojit jakýkoliv mikrofon s XLR konektorem přímo k vašemu telefonu nebo DSLR a CS kameře. No a ještě na závěr, pokud máte Apple, tak je možné si také pořídit převodníky již přímo digitální, jako je například iRing Pro nebo iRing Pro Duo. No a já doufám, že vám toto video pomohlo a těším se na vás u dalšího videa.